tak jsem to vyladil trošku, už by se to nemělo tolik zpomalovat. A samozřejmě zatímco jsem to ladil, tak bylo krásný počasí, poledne, všechno. A jen co to zapnu, tak je zase tma. Už ani neleskne ta voda. Ono to vypadalo potom už v pohodě, snížil jsem trochu stíny, že to bude stíhat. Nestíhá to samozřejmě, protože grafická karta je vytížená na 100%, tak potom ani ten encoding už to nestíhá. I když encoding jede na 10-13%. No a pak jsem přijel tady k té vodě a tady se to zase začalo cukat. Tak jsem musel snížit ještě nějaké věci. No a teď už to vypadá, že by to mohlo být jakž takž dobrý. No, uvidím třeba v nějaký cutscéně, co si to zase vymyslí. Ale během toho, co jsem tady blbnul a zkoušel to a hledal různý nastavení, tak jsem objevil dvě věci. Jedna je tady, který si seberu. Co to je? Nějaká knížka? To neznám. Kažte. Jo, obálka, to už jsem někdy sbíral. 50 litrů! No to je pěkný. Tak a pak jsem ještě našel něco na druhé straně. Tam se taky něco lesklo. Zkrasrovnej mi ten pohled. No, tak tady někde něco svítilo. Tamhle. To ale asi mi nedají. Jen tak, bude muset trochu rozjet. Tak. Ty tady stojíš. Já jsem se olek, já myslel, že bude utíkat a skočí mi pod kola a on prd. Taky nemohl jsem si vzít nějaký auto, musím tady jezdit tady na tom fichtlu. Tímhle ho trefit, to je taky věc. Abych ho měl normálně zmasit pěstma, jo. Ale co, kde to bylo? Co bych se s ním tady páral, když ho můžu zajet? Otevřít to. 10 litrů. Dobrý. Tak. No a teď konečně můžu jít na to, na co jsem chtěl. Tady je rušej. To je toto. Přistížená ty fany. Tak, půl kiláku daleko. Můj oblíbený skok. Takhle by to nešlo. 350 metrů. A já jdu zase blbě. Jo, to bylo just cause. Tam, kde se na silnici přímo kreslila ta navigace. To bylo dobrý. Že člověk furt viděl, kam má jet. Tady se to kreslí jenom v zatáčkách. Když blbě zahnu, tak to mám blbý. Tak jak ještě daleko? 250 metrů. Je na fichtlovi, který vůbec nejede. Ne. Ale co to bylo? To se musím podívat. Tady se něco děje. Mrtvola. To vidím poprvý. Já bych mohl dojít možná pěšky a bylo by to rychlejší. Ne, nebylo. No, on je vlastně tady u mě. Aha, já jsem se všimnul, když jsem tady vylejzal teďka. Když jsem to šel zkoušet nastavovat. Tak co ty prdělo, co chceš? Nabídnout pomoc. Pomoc. Mouchy kolem. Jen dlouhoprsták. Dlouhoprstý banditi. Najděte telefonní automat, který Tiffany používá. Dejte mi normální auto. Tím fichtlem už jezdit nebudu. Teď si vemu to druhý. To je sice gangsterský, ale nevím, jestli to úplně dobrý nápad. Já myslím, že jede dobře. No. Je to lepší než ten fichtl.
ještě můžu použít turbo. Tak, tady bude automat a nebudu se nikoho zmasit, že jo? Co chceš? Napíchněte telefonní automat, aha, co mu malem přejel. Ten jeden to odnes, tenhle vydržel. Umístit odposlech. Já to musím takhle najít zelenou. Tak. Tady jaký. Dobrý. Něco se děje. Jestli o několik hodin později, jestli to začne cukat. Jde telefonovat. Calvin? Wei, you were right, man. She's cheating. She's meeting him sometime next week. Keep your eyes open, man. I want to know when they're meeting and where. Postup v reputaci. Získané odměny 500. A proč já mám tu kameru vlevo nahoře? Protože v prostředku mi to něco překrývalo. Ale tady mi to překrývá tohle. Jen jestli. Jsem se podíval na jedno starší video, koukám, a kameru mám levo nahoře, asi kvůli něčemu. Teď nevím, jestli to nebylo úplně to starý video. Než jsem tu kameru dal někam, kde mi to nic nepřikrývalo. No nic, tak jdem na to. Na co jdem vlastně? Vlastně ani nevím na co. Já můžu jít tady do akce. Ono to ještě pokračuje. Dobře. No, gangsterský auto si tam nechám. A jedu za Tiffany. Musím řešit, no zase tady bude celou dobu pršet. Vlastně, až se mi to zpomalí a FPS pojedou 30, tak to asi budu hladit, bude hezky. To je normálka. Co kdybych ho zajal? Nabídnout pomoc. Pomoc. Jak nevěřím. Neštujete mě, nebo se vám na to vykvajznu? Řešit nějakou ženskou? Si někoho podvádí, nepodvádí, ať si to řeší sám. No, kdyby zaplatil takových 100 litrů, tak neřeknu. Zdravý, co za to dostanu. Ale tady něco svítí. Já jdu po dům. To nechci. Ale něco tam svítí, asi to jdu vzít. Mám čekat sice na Tiffany, doufám, že ona mi nějak neproběhne, že to tady není nějak na ty časy moc naštalovaný. Temřít. 10 litrů. Tak, teď to takhle obědu. Máme na ní, počkám. A já komise, tady musím čekat. Nemusím ani brzdit, tady makaný. O pár minut později. Co se děje? Jede to 60 FPS, je to dobrý. Nastoupí do auta. Zdrhne. Já vyrazím za ní a ji budu zase sledovat, ne. A nebudu být smět moc blízko. No jo, jasně. Klasika. A ještě dodržujte dopravní předpisy. Úroveň podezření je 0. Takže zase by mi neujela.
trošku přiblížím. To by mělo být tady v prostředku nad autem, abych to viděl a nemusel koukat tam někam doleva. Podezření se vůbec nezvyšuje, už jsem blízko. Ale už se zvyšuje, jak to? Teď jsem zase dál a zvyšuje se, zvláštní. No nic, tak. Tyhle mise jsou jedny z nejnudnějších, protože člověka sledujete. Nesmíte být moc blízko ani daleko od něj. Buď se někde zaseknete a on vám ujede. A on zase všechno znovu. A nebo nějakým nedopatřením dojedete až k němu a zase je to v tahu. A mám dojem, že tohle to zaved poprvý driver. Doufám, že to vyšlo. Já jsem brzdil, co to šlo. Konfrontace. Abych mohl zajet, to by byla nejlepší konfrontace. Budu muset dát přes držku. Přesvědčovat. Jak on to může vědět? Co to mělo být? Já tady řeším důležité věci. Někdo přejede mezi tím? Tak, tohle rande neklaplo. Teď si to vyřídím s tebou. Co to mělo být? Můžeš mi to vysvětlit? Takhle se tady jezdí snad. Když tady řeším věci na chodníku v bezpečí a ty mě přejedeš hlavou. Mám štěstí, že nemám baseballku. Nemůžu stejně někde z kufru vzít nějaký klíč. Můžu. Dej to sem. Ti to tady opravím. Pamatovala, jak se jezdí po ulici. Tak. Ještě tady ti upravím kufr. Tak. Rozumíš tomu? Doufám, že jo. Dal jsem ti lekci a jdu. Ještě nevím kam, ale. Tak, tohle jsem vyřešil. Já jsem si nevšiml, jestli mi to dalo nějaký prachy. Mi to dalo jenom nějakou věc a reputaci. No, nevadí. Takže, já bych mohl jít, jsem minule si říkal, že ukradnu to auto. Ono tady na mě furt čeká. Tak já si pro něj dojedu. Nepůjdu dělat ještě misi. Musím si dát voraz po tom, co mě přejeli. Tak. Zase jdu blbě. Já potřebuji na tu dálnici, nebo co to je, tady už tam nesjedu. Jdu zpátky. Tak tady když to lohnu, lehnul si pod auto. Vybral si svůj způsob smrti. Já mu to dovolím. Tak a teďka můžu to svištit tady rovně, ale bylo by dobrý jet po směru aspoň trochu. Co tady jede? A druhý? Houkaj. Splašený auta. No tohle aspoň se trošku pohybuje. No. Když tam to elektroauto, ono to sice elektroauto nebylo, ale hnusný bylo dost. No. Kdy se nejlíp jezdí tam, kde je to rozkopaný, to nevíte. No, takže tamhle to auto bude už. To bude 700 metrů. Já jsem si tam navolil nejtěžší nebo nejhustší dopravu. Nejenom dopravu, ale i
nejvíc lidí a nejvíc všeho. Takže bych si navolil nejmín, tak by to bylo lehčí, protože by mi tady méně lidí a hlavně aut překáželo. Ale to pak není ono, to bych si mohl rovnou vypnout všechno a pak vypnout celou hru a bylo by to úplně nejlehčí. Tak tady si vymluvím to. A ono jede, ono to na mapě vypadalo, že stojí furt na místě, se mi zdálo. Ježišimaria, tohle chce někdo ukrást, tuhle nákupní tašku. Já ty lidi už nevědějí, co chtějí krást. Asi bych to neměl moc ničit. To nemůže řídit chlap tohleto, ten by se tam nevešel. On to řídí chlap. Cena 22 tisíc, odvezte do garáže. Vezu do garáže. 22 tisíc. Ještě, že nevím, co je ten hongkongský dolar, protože kdyby to byl normální dolar, tak to by nemohl být. Půl milionu za takový auto. Ježiš, já koukám, kam mám jet, tamhle do cíle a nekoukám před sebe. Tak, kolik za to dostanu já? Za to dostanu stovku, ne? Jo, tady už si vzpomínám z minulého hraní, když jsem hrál nedefinitivní edici, takže tady jsem... Tady byla někde garáž, no a ještě si vzpomenout, kde přesně, že jo? Že to je špunt, to je strašný. No. To je sice hezký. Ale ono se tam má jeti někam jinam. Ježíš, já mu to rozsekám na hadry úplně. Cena 18 tisíc. Takže to by mi za to dál, jo. Já to tady rozsekávám a už o 2 litry to stojí míň. No, podle mě by to stálo asi tak stovku už teď. Jak se tam sakra dostanu? Mám takový nápad. Co třeba jet podle té navigace? Si ze mě dělá srandu. Dobře, tak jo, já už vím, on je to jinudy, tudy, no. A věděl, že to je nějaký zádrhel. Takže tohle dostanu 18 litrů, to jsem teda zvědavý. No jo. Musím se okrát dobrovolně, jsem tam boural jak pako. Tohle si hned vemu a jedu pryč. Bude chtít stejně další věci, že jo? Já se podívám, jestli chce další věci, nebo jestli mu mám zavolat, ukaž. Kupéčko, čekej na detaily. No jo, no. Tak ale to už teďka brát nebudu, jenom kdybych šel nahoru kolem. Drifter GT, kolem centra, ukaž. Kde je centrum? Centrum je tady, tady jezdí. Jasně, takže tam nejdu, na to se můžu teďka vykašlat a já teďka jdu pokračovat v misi. A to je gangsterská mise, to je odplata. Za tu dobu už nevím odplata. Čeho, kvůli čemu, proč a zač, ale nevadí. To má nějaký nadupaný auto, nebudu přesedávat. Hele, tohle si ale vemu. Tady budu zase parchanti, no jo, tamhle jsou, doufám, že si to můžu vzít bez nich. Odebři to. Dobrý, 5 litrů. Mě nevytrhne. Chcem jim to vyfouk spod nosu. No a konečně jedu na misi, teda po 100 letech. Mě předjížděj. Čistá jízda, 12 sekund. Tady se právě dá najet nejvíc z toho rekordu čistá jízda. A úplně nejlepší je vzít si to nejpomalejší auto, co existuje. A s tím jet naplno, protože když jedete rychlým, tak hned někam nabouráte. Já mám takový den, že zrovna jedno z těch pomalých mám. To bych mohl hodit nějaký rekord, že bych dal rekord. Dobře, tak já tady neuhnu a dám rekord. Skóre překonání minuta 36, schválně si to překonám. Už mám 40 sekund.
Nesmím tady do nich ťuknout. Ne, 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 dobrý. Proč je jich tady tolik, kdybych si je všechny vypnul, bylo by to jednoduchý. 52 sekund. To je rovinka, on se někdo rozhodne, že teďka odbočí. A přímo do mě se vsadil. On se rozhodne, že bude brzdit a radši zahnu. Minuta. 5. Minuta 10. Ještě 20 sekund. Skoro. Víc. Teď 20 sekund. Nebudu tam koukat. Nebudu. Vůbec mě to nezajímá. Minuta 22. Ježiši Maria, tady je to složitý. Musím se přehradit sem. Sakra. Musím do protisměru. 34, 5, 6. Mám to? Mám to! Další rekord je 2 minuty 2. Ne, tak to bylo těsný. To bych taky mohl dát, když už jsem v tom. A to v obědu zatím. Celý kolem dokola. No já to asi střihnu do protisměru, to je bezpečnější. 2 minuty. Hele, achievement. Bezpečný jezdec. 2.06 překonání, to už jsem taky překonal. 2.47, ježiši. To bych taky mohl snad. Co je? Ono se mi to přerušilo, jak to? To je podvod, ale to neplatí tohleto, když jsem do ničeho nenaboural. Jenom jsem asi jel moc pomalu, no já jsem jel na plný kotel, co to šlo. Oni jsem říkal, že to celý v obědu kolem dokola. No tak teďka bych to měl tady střihnout dolů. A pár rekordů jsem překonal, tak je to dobrý. Tak, vezmu to podle navigace radši. Tady je nějaký zloduk, tamhle něco prodávají, co si mohl koupit, nebudu se ale zdržovat vylejzáním. To je myslím taky achievement, proto jsem to dělal, že jsem nakupoval všechno všude. Všechno jídlo teda. Ale potom je myslím, že i když se vykoupí všechny krámy, ale na to teď nemám reputaci, ani peníze, ani nic. Furt rovně ještě potřebuji jet. Teďka doleva. Oprava. Doleva, až tamhle vzadu. A jsem tam. Může se nějaká mysl, mě budou zabíjet, budou chtít, abych se prál, já už jsem všechny chmaty zapomněl. Winston, I just heard. Your mother? She's fine. But two of our people were killed, and a couple customers were wounded. The police are there now. Wait, he went after your family? Dallo, everyone's outside. What are you trying to say? Listen up! We're hitting a sweatshop on the waterfront. All his trucks move to that place. It's how he makes his money. I want it burned to the ground. See who runs the operation. Put that hum guard on in the shadow grave. Zakopejte toho pamrda do hrobu. Co to je? Winston, are you sure about this? Of course I'm fucking sure. Look, what's the chairman gonna say when he finds his warehouse floating in the ocean? He's not gonna like it. But there's no way Dog Eyes walks away from this. So burn the warehouse, but take Suha alive. Put him to work for you, and give the chairman a bigger cut than he was getting from Dog Eyes. Okay, do it. Bring him alive. Nastup do SUVčka. Tomuhle říkají SUVčko. No, řídím, a já jsem myslel, že mě povezou. Ježiši Maria, toto dali do ruky tomu pravýmu. Hey, bacha. With your hand, Shan. Let's see what you can do without iron. Look, hold on. We shouldn't go in shooting anyway. There'll be workers in there, and we need Su while alive. He's worth a fortune. Oh, we're going in shooting.
This is Dog Eye's biggest moneymaker. They're not gonna give it up without a fight. But you want me unarmed. You're the new guy. Nemůžu to stíhat číst, když jedu. Přivořídit. And use it. Believe me. You better have some bodies on you before the night is over. I want to see proof that you're not a cop. Or as I'm concerned, there's only one test that matters. Já se mám dokazovat, že nejsem půda. So you want me to kill one of Dog Eye's drug dealers to prove it? Alright? It'll be my pleasure. Už se vykecali. Ani jsem nemohl jet kvůli tým motorce, mojí zkratkou, tady tou dírou. Moje oblíbená věc. Soudek si taky přejedu. Už konec. Následující, porozlídne se. Počkejte na můj signál. Prdlájs, mám jí tady do toho hotovo. Otevřít. Jak to, že jsem tu sám? Jedeme dvě plný auta, já jsem tu sám? Co je? Vždyť já jsem jako úplně nenápadný člověk. Co to tady stojí? Ježišmarja. Já už nevím, nechte mě. Počkat, musím se naučit znovu bojovat. Tak takhle to nebylo. To ale nechci, já potřebuji něco jiného se naučit. Jo, tohle, počkat. Či on zčervená. Jo, to jsem potřeboval. Oh. To bolelo. Prohledejte výrobnu. Vyhněte se popadení. Aby mě nepopadli. Ještě žiješ? Už vypadá, že ne. Jsou tady natažený. Ten s těma nohama tady. A ty mě chceš popadnout, že jo? Jsi takový tlustěho popadávací. Tak, pěkně jsem mu dal. Už si ustlal, je to dobrý. A tohle je nějaký šéfik. Ty mě budeš tady kopat zezadu, ty parchante. Co to je za férovku tohleto? Dobře, chtěli jste to. Tady opak se dovolí na mě. Najednou se bojíte, co? To jste nečekali, že nebudu nic dělat. Tamhle to vypadá, že bych mu do toho mohl narvat hlavu. Pojď sem, ty parchante! Takhle. Tak, ty tady nečum. Jo, ty jsi ten šéfik. Ten asi bude čumět. R, vem si to, tak. Teď ti trošku posekám. To už nevykreš, hajzlíku. Tak. Já jsem mu tam chtěl narvat hlavu, než jsem se naučil, jak se chytá, tak je po něm, no. Mějte něco k sebrání? Co to? Jo, se můžu přeskočit. Jo, hele, to se mi nelíbí. Má zbraň? To jsme si nedomluvili. Nebo co to tam dělá? Jdu k němu. Sejmi ho, seber mu to.
tuhej, dobrý. Žiju, dobrý, léčím se, dobrý. Co mi to tady probliklo? Asi tady jasně zábradlí, že můžu přeskočit nebo se skrýt za něj. No a teď budu střílet. Ježiši. Nějaká výrobna panen. To nemusíš vylejt na ty piče. Jenom zamíř. On musí vylízt, když míří. Tak. Já vím, že bych to mohl přeskočit a zabít je ve zpomaleném záběru, ale se bojím. To vypadá, že bude bezpečnější. To kolik toho vydrží? Do hlavy a máš klid. Zasah do hlavy plus 30, dobrý. Taký zásah do hlavy. Tak. A tak. Máte klid. Tady si asi musím pozbírat nějaký náboje. Řek. Cože? Co? Kdo? Kde? Jsou oni. Ale co ta bomba za ním? Co kdyby... No jo, udělá to boom. Njahaha. Žádný bonus za to ani jo. Jako za hlavu. Vyměnit. Kde mám nějaký náboj? Tamhle. 13 ze 45. To je nějaká hezká zbraň zrovna. Nějaká zlata. A když to vyměním. To je to samý. No. Tak nic. Jau. Jsem si říkal. Snad od nich nechytnu a... Já jsem od něj chytnul. Tak co je tady? Tady už nikdo není, ne? Ježíš, oni tady jsou zase. Ještě, že tady mají ty plechy. To nedomysleli. Tak tímhle ho trefit do hlavy, nevím teda. To střílí jak špidlo, okej. To nebyla hlava. Vylez a nech se zabít. To se mi líbí, když takhle poslouchaj. Tam já se původně netancoval, to radši zkusím někoho jinýho. A já jsem skoro mrtvej. Není tam nějaká bomba někde? Vypadá, že ne. Nevím, že bych mohl střílet takhle poslepu, ale to nic netrefím, že jo? Tam akorát dojdou náboje. Já půjdu blíž. To nebylo dobrý, to jsem nechtěl. No, co teď s nima, sakra. Že bych je odprásk nějak tady odsaď. Nemůžu tam blíž, jo. Ani nechci. A možná mi to pomůže, když půjdu takhle. To nevím, jestli mi pomůže. A oni to nebudou čekat. Že na ně jdu ze spoda. Vystrč tu kedlubnu. Na to, že to čekaj. Cípnul. No ale jich tam víc, já tam musím prostě jít normálně, nemůžu to dělat takhle speciálně. Akorát nevím, jestli to přežiju, ale už se mi doplnilo zdraví. Už taková docela lamárna, no ale... Co se dá dělat, to schovej se. Přejdi do dalšího krytu, tak není tam nějaká bomba, kterou by si odpálil, furt tam žádná není. Tak kde je blíž? No. Míří mu na hlavu, on střelí úplně vedle. Najděte si uvaha. Já jsem trochu prosekanej, teda jako. Ale je dobrý. Možná, kdybych si sundal ty brýle, tak bych líp mířil. Vyměnit. Nechci nic měnit. Hele, bomba. No jo. Jsem... A tamhle taky jsou tady nastražený.
Já, to není dobrý, ale nechci se schovávat tady k té bombě, ježíš, proč ten vůl skáče dolů. Kolikrát já půjdu nahoru. Tady je totiž běhání shiftem a přeskakování těch překážek je taky shiftem. No, tak on přeskočí, kam já nechci. Tak už tudy jdu po třetí, ale tentokrát můžu využít to, co jsem tam objevil. Tak co ještě někdo? Ještě tady je jedna bomba. Radši si ji tady nechám, kdyby náhodou byla potřeba. A mohl by se mi doplnit život, ne? Jak to je předtím, co mi doplnil doplna? Ale prdola se schovává. Siwa, you're coming with me. Fuck you! You're not taking me alive! Stop! To bylo pěkný. Chyťte Su, a já musím za ním. Já musím za ním! Trošku předběh, ale s tím ta hra asi nepočítala. Já musím běžet prostě za ním a nechat to tady všechno vybuchovat. Ne, přeskoč to, ježišmarja. Vyveďte si úvaha z výroby, ale on nemůže. F. Prosím tě. Prásknu do hlavy. Nebo mi ho zastřelíte, vy tupci. Nevidíte, že ho mám jako rukou, mi nemůže střílet, ty blbče. Tady ještě někdo. Ne, půjdu. Ničení baráků, to se mi líbí. Co je? Musím ho dohnat. Držte Q, když jste blízko k cíli. Stiskněte Q, když šipka zazelená. Ještě nezazelená, ale teď skočím mu na auto. Tak, no teďka musím, předpokládám, ztratit poldy. Tam tady uličkou, oni se tam nevymotají. Můžu vypnout to houkání? Můžu. Dobrý. Tak teď musím někam zavíst. Shut up. You know what you just did? You're dead. Look, I'm not afraid of dog eyes. Dog eyes? Motherfucker, se budou chvíli kecat, ale nebudu číst, protože potřebuji koukat na silnici. A to je tady. Doleva. 120 metrů už jenom. To už jsem tady. Teďka oni tam si z toho s ním vyřídějí. Tak. Siwa, nice to motherfucking meet you. From tonight on, your partnership with Dog Eyes is done. Take a bite. We can talk about the terms of your new partnership. You did good. Here, a little token of my respect. Keep this up and there's a lot more. I get the feeling things are looking up for the Water Street. Hey man, look, I don't do this often, but I'm sorry, I was wrong about you. You show your true colors tonight, brother. Tak se mi zvedly zkušenosti u obou. U policie malinko a na malou úroveň. Tak a můžu přejít k novým vylepšením, ale to udělám až příště, pokud si na to vzpomenu, dostal jsem 25 litrů.
pro teď to zatím stačí. Tak, čau.